Velká armáda republiky přinesla do světa Star Wars mnoho ikonických lodí a jiných přibližovatel. Stačí si jen vzpomenout na Venátory, Aklamátory, Juggernauty nebo velmi variabilní transportéry LAAT. Právě o posledním jmenovaném stroji, který je unikátní jak svým designem, tak i velmi charakteristickým zvukem, bude dnešní video. Technické specifikace. Zkrátka LAAT znamená Low Altitude Assault Transport, neboli útočný transportér pro použití v nižších vrstvách atmosféry. Často také za touto zkratkou můžete vidět lomítko s písmenem I nebo C. I přitom znamená verzi pěchotní a varianta C je určena pro převoz nákladu nebo vozidel. Obě verze mají základní charakteristiky velmi podobné. Obě jsou téměř 7 metrů vysoké a 18 metrů dlouhé. Obě varianty rovněž dokáží letět v atmosféře maximální rychlostí 620 km v hodině. A to je rozhodně jedno z nejpomalejších vzdušných vozidel, které jsme tu zatím měli, nicméně vše je samozřejmě vyváženo naprosto smrtící výzbrojí. Pár silných laserových kanónů, pár extrémně silných paprskových zbraní, které rozpůlí droida jako horký nůž máslo a nesmíme zapomenout na odpalovače raket. Díky tomuto arzenálu se LAAT nepoužívaly jenom jako transportéry, ale také jako dělové čluny nebo dokonce bombardéry. Ve vzácných případech se daly použít i jako stíhačky, ale to bylo opravdu pouze ve stavech nejvyšší nouze. LAAT právě díky své velikosti, konstrukci a poněkud vyšší váze nemohly nikdy konkurovat obratným stíhačkám nepřítele. Navíc tyto lodě nedisponovaly generátory štítu, takže veškerou obranu zajišťovalo poměrně silné pancéřování, které ale rozhodně nebylo stavěné na dlouhotrvající souboje. Do nákladového prostoru se vešlo až 30 pasažérů, kteří mohli být díky velkým posuvným dveřím téměř okamžitě vyložení. Nebylo tak potřeba s lodí přistávat, stačilo se jenom přiblížit, vyložit a zase vypadnout. To samé platí o variantě C, která dokázala uvést i tank AT-TE, který byl držen na místě speciálními klapkami. Samotnou loď potom řídil jeden pilot. K ruce mu byl kopilot a o střelbu se staralo něco mezi dvěma až čtyřmi střelci. Což nás přivádí k další ohromné výhodě této lodě, modifikovatelnosti. Ta se v plné síle ukázala i hned po bitvě o Geonosis, kde si jednotliví piloti začali lodě upravovat tak, aby si v další bitvě zvýšili šance na přežití. Velká část pilotů se tak rozhodla odstranit kukáně z paprskomety a střelci, aby se mohly dveře snáze, rychleji a více otevírat. A tím se de facto snížila doba, kdy se loď bezbraně vznášela nad zemí. Další velmi častou modifikací bylo utěsnění lodě tak, aby se mohla pohybovat i ve volném prostoru vesmíru. Rovněž docházelo k úpravám vzhledu, kdy si piloti své milované stroje náležitě hýčkali a zdobili je sličnými ženštinami a počty misí nebo sestřelů. Pojďme si ale na chviličku popovídat o rozdílech mezi variantou C a variantou I. Varianta C má například mnohem delší křídla než varianta I. Dalším ještě markantnějším rozdílem je u varianty C chybějící prostor pro pasažéry. Místo něj tak můžeme vidět pouze dvě veliké klapky, které slouží k uchycení nákladu nebo tanku. Výrobce a historie. Výrobou těchto velmi zvláštních transportérů byla Rotana Heavy Engineering. Pravidelní diváci již jistě vědí, že tato společnost zkonstruovala například i aklamátory nebo AT-TE. Obě varianty tak mohly být dodávány republikovým silám v ohromných množstvích, což bylo rozhodně zapotřebí. Poprvé se loď LAAT v obou variantách představila v bitvě o Geonosis, kde se zúčastnili jak záchranné mise v aréně, tak následně i samotné invaze na planetu. Od té doby se objevily téměř v každé bitvě klonových válek, za všechny jmenujme například bitvu o Umbaru, Naboo nebo Kashyyyk. Kashyyyk byl dokonce jedním z míst, kde se místní imperiální správce rozhodl, že bude LAAT používat i navzdory modernizaci imperiální flotily a armády. Díky tomu tak některé tyto lodě zůstaly ve službě až do pádu galaktického impéria. LAAT rozhodně nejsou dokonalé lodě. Nejsou nejrychlejší, nejničivější a ani nejelegantnější, ale jsou velmi univerzální, spolehlivé a dokáží se přizpůsobit téměř jakékoliv výzvě. A právě to z nich dělá vynikající kus techniky, který poslouží každému generálovi nebo admirálovi úplně v každé bitvě. A co si o LAAT myslíte vy? Jedná se skutečně o jednu z nejikoničtějších lodí ze světa Star Wars, anebo jí dětičky akorát přehypovaly? Své názory mi prosím napište do komentářů, ale tohle už je z dnešního videa vše. Doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, popřípadě odběr. A pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí, tak klikněte na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj holokron a vy víte zase o něco víc.